Kvůli naplněné kapacitě tříd na základní škole Švermova bylo 7 dětí s bydlištěm na Vysočanech sice přijato, ale zařazeno do třídy v zámecké škole. Rodičům se tato situace nelíbí, protože starší sourozenci budoucích prvňáčků chodí do školy v hlavní budově. Chtěli jsme dát malýho do školy na město kvůli lidovce, dopravní dostupnosti a vůbec i jako bazénu, protože měl velký úraz. Vyšli vstříc všem požadavkům, přijali všechny děti, takže tím jsme se tam jakoby dostali. No a teď už jsme jako automaticky jako sourozence chtěli umístit na stejnou budovu. Prvňáčkům z JAM byla nabízena třída na 5. základní škole, ale obec odmítla rozdělení dětí do dvou různých budov. Štiarská radnice jejímu přání vyhověla. Pro jamské je totiž čtyřka tradiční volbou už od dob založení a v současné době tam chodí asi 70 místních. Kamarádské vztahy dětí, škola blízko autobusové zastávky a tím bezpečí žáků, nebo 6-korunový rozdíl v ceně jízdenky oproti nádraží. To jsou podle starosty hlavní argumenty pro spádovost k základní škole Švermova.